Zdus párci, já vás zdravím u novýho dílu, Pimp My Ride. Jak už jsem to nakousl v minulém díle, jsem se vás ptal na konci videa, co si myslíte, že bych si měl pořídit za káru, nebo co si pořídím za káru. Já už jsem to teda věděl v tu chvíli na 100%, ale zajímal mě nějaký váš takový odhad. Ještě to vlastně nevím, protože jsem to video ještě nenahodil, že jo, teď, takže to se dozvím až potom, takže doufám, že mě znáte. No a já vám asi předvedu káru, sotva jsem jí sem dostal do té stodoly. Takže je to opravdu namáčklý, takže je to větší auto, to vám teď může napovědět. Pauvečko. Že je to T4 Multivan. Je to, co bych vám k tomu řekl. Tak motorově je to 2,5 TDI, 75 kW, je to jakž takž dobře, ale celkově na tom autě je, doufám si říct, hodně práce. Takže, aby to nějak tak vypadalo, abych to měl upravený k obrazu svému, protože je to takový špinavý a takový nedodělaný. Na jednu stranu mi to přijde jako taková večerní kára, že to prostě někdo dělal celolák, takže tady si můžete všimnout, že to vůbec neočistili, takže to je strašný jako tohleto, jo. Tady jde ještě vidět plnič, nebo co to je, takže tohleto je strašný. Tady chybí všude v interiéru prostě takovýhle, tyjo, šrouby, to tady je všude, tady prostě všechno zastříkaný, takže to chce nějakým způsobem udělat. Jinak jako není to zrezlý, opravdu to asi nikdo vyvařoval a ani to není nikde sežraný, nebo nepřišel jsem na to zatím. Další věc, co mě hrozně štve, takže to má pokovený okna, takhle zrcadlový, takže když byste náhodou někdo měl okna s tou šoupačkou a chtěl byste se toho zbavit, tak mi dejte vědět, já je rád koupím, protože bych je rád vyměnil, protože bych tam chtěl černý okna úplně. Takže to jsou takový, už vám nastínuju vlastně plány, co s tím mám, jo. Je tam 3 ramínko dávaný, já teďko jsem tady teda sehnal 4 ramínko, anebo mám ten Origo, tak jeden z toho tam půjde. Možná tady ten tam půjde, protože ten se mi zdá takový hezčí možná. Jinak, má to kulatý předek, to jsem chtěl, protože té hranatej není špatnej, ale kulatý je daleko hezčí, jo, pro mě teda, aspoň. A tady máme vnitřek, je to teda vnitřek Multivan. Je to teda zadělaný všechno nehorázně, ale aspoň budeme mít co natáčet, takže já to dneska se pokusím nějakým způsobem aspoň trochu vyčistit. Máme tady stoleček originál, už jsem tady dával letku, jo, to je takový můj tuning, takže tady vzadu vlastně není. Vepředu je taky, má to otočnou vlastně židli, jinak výbavu, to má ovládání elektrický zrcátka, okna, má to teda ještě zelený podsvícení, ale prej by to mělo jít předělat na to modrý. Takže jsem zvědavej, jestli to půjde, jestli bych všechno sehnal na to. Chtěl bych vlastně změnit i ten panel tady za ten, jak to říct, asi faceliftový model, nebo jo, ten, co má už to červený podsvícení, jako by tady z té desky. Aby tam šlo dát vlastně dvoudin, to bych tam zase chtěl dát tamto rádio, to jsem měl, protože jsem byl fakt spokojený. Další věc vlastně, kterou mají všechny auta, co já jsem koupil, tak mají společnou, tak je mokrej koberec. Prostě jo, já na to mám fakt štěstí, takže tady to je úplně celý prochcaný, nevím, jestli tam teče, nebo jestli prostě to bylo, jak byl teďko sníh, tak jestli prostě tam předchozí majitel šlapal, nějak bylo to posunutý, fakt nevím, zkusím to vyčistit, uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Tady vlastně byla předtím lednice, to je vyndaná, má to druhou baterku, ta lednice mě trošičku štve, že tam není, ale tak dá se koupit, když tak, nebo to, ale to je takový do budoucna. A především, co to má? Tak to má gumovou podlahu a když se vyndá tady ta lavice, tak je tady hrozně moc místa, což já jsem potřeboval, abych tam mohl naházet kolo a jet, a nebo i když se nevyndá ta lavice, tak se kolo dá hodit sem, takže je to úplně v pohodě. Kvůli tomu jsem to i tak nějak chtěl a zároveň, abych se tady mohl třeba vyspat, takže to je super, kvůli tomu vlastně jsem nějakým způsobem koukal po takovémhle autě. Ne, že bych ho vyloženě potřeboval, ale chtěl jsem prostě větší auto s tím, abych mohl vozit to kolo. A zase další věc, už jsem nevěděl, co tak nějak dělat s tím Passatem, jako kam to posouvat. S klukama už jsem teda zase domluvený, že s tím něco vymyslíme, zase nějaký polep. Nevím, jestli zachováme červenou barvu, nebo ne, nebo to změníme úplně na něco jiného, fakt nevím. Je na tom opravdu hrozně moc práce. Na jednu stranu jsem si říkal, že jsem si měl možná nechat toho Passata, na druhou stranu zase mám aspoň co točit, je to auto, který se mi bude hodit kvůli tomu kolu, takže je to zase taková výzva pro mě udělat z nějakého auta, který není úplně v
pěkným stavu, tak udělat nějaký jako zase hezký funkční auto. Aspoň v mých očích teda, jo. Každý na to máme jiný názor. Nevím furt, jestli tu červenou, nebo třeba jsem přemýšlel jako šedou, matnou, já nevím, fakt nevím, jo. Já nevím, kam se to bude ubírat vůbec. Tady tento, to je taková otázka. Jdeme makat, ať na to zapomenu a uděláme nějaký kus práce. Tak nastalo to nejhorší, čeho jsem se obával, a to, že budou prochcaný koberce úplně jako totálně. Takže koberec je totálně prochcaný, na té řidičové straně jsem to jakžtakž vysušil. Mělo být dobrý, už jako na dotek to jako není mokrý nebo tohle, ale tady na druhé straně je to úplně to samý, že se to bude vidět. Je takovýhle koberec, což nechápu, proč tady jakoby na jednu stranu je takovýhle igelit pod tím kobercem, což je jakoby přilepený na tom koberci. Ještě tady je jedna vrstva, takže to vlastně tady, jestli tady turychčí je, to je úplně prosáklý, když toto je to možná, nevím, jak bych vám to ukázal, je to úplně prochcaný, totálně jako, to doma je vyždímu tady. Takže, to, čeho jsem se obával a bál, jako vždycky, tak to nastalo. A fakt to nemám rád. Tohleto. Už je několikátý auto, u kterého to musím řešit. Jako dobrý. A takže to bude. Jo, tady. Hele, tyjo, tady to je dobrý. No tak to čumím. Nápoják, hele. No tak to jsem teda nevěděl. To mě zase překvapilo teda. Chtěl bych teda hlavně ještě teda poděkovat za super stroj, který jsem teďko využil tady na téčku poprvý. Je to takovýhle parní ten. Dostal jsem to vlastně od Zdeňka a od Ivy na VW Festu, za což moc děkuju. A je to super věc, a která opravdu teďko jsem to poprvé použil a krásně čistou podlahu jsem tady udělal. Ale támhle to, jak udělám, to budu muset tady tepovačem by to a jako síla, no. Tady to, jak je špinavý všechno, tak to musí támhle na druhé straně, už jsem to udělal. Jako síla, no. Nemálo práce opravdu na tom bude. Tohle jsou teprve začátky. Tak já tady suším teda ještě tu podlahu furt, je tam horkovzdušťka, která vlastně to vysušuje jako ze spoda, protože tam je igelit ještě jedna vrstva a pak nějaká pěna a pak teprve koberec. A teďko jsem se tady pustil tady nějaký lepidlo vlastně na té palubovce, tak to z toho sunat docela to jde, je to teda jako nic moc, ale jde to. Takže tady se nic nemění, furt suším takhle, protože už fakt nevím, jak to jinak vysušit, takže jsem pustil takhle fakt normálně na sílu, na jedničku, jo, teda ne na sílu, ale na jedničku, horkovzdušku, nechám to takhle běžet a já mezi tím půjdu sundat vlastně to osvětlo, ten panel toho ovládání topení. Zkusím zjistit, proč to nejde, asi budou porupaný žárovky a zkusím tam dát ledky, což jsem si objednával. Moje z Číny, z AliExpressu. A ještě jsem vám chtěl ukázat, koukej to, co jsem si koupil. Jako myslím si, že je hodně dobrý. Prostě v tom jsou takový ty antiperle. Na zimu dobrý, víš co, aby si jako nenastít, nebo tohle co, když tě bolí v krku, tak nenastít je vlastně blbost, ale to je jedno. A hlavně jsem chtěl pozdravit teda Ondrušímu, který už mě o to žádá hrozně moc dlouho. To teda můj kamarád, jo, ale prostě chtěl prostě pozdravit, takže tě zdravím, Ondro. A vlastně tady ty jsem kupoval u vás, člověče.
Tak když budete vyndávat to ovládání toho topení, jo, tak si stačí, nemusíte vůbec sundávat tady ty šroupy, co jsem sundával já. A vlastně ta žárovka je tady to zelení, takže to jenom vyndáte. No to je asi, nevím, jestli to vidět, takže tady to vyndáte, jenom takhle se to tady odsvakne. Akorát jednou rukou to asi neudělám. Takže to je ta. Tak, takhle to svítí. A nesvítí to vůbec tady dolem do těch třech, když jsem vyměnil tu žárovku, jo. Takže jako takhle, asi nějak. A řešil jsem, jestli tam mám dát takovouhle ledku. Jenomže ona nesvítí vůbec do strany, je hrozně bodová, takže vůbec, ale vůbec nevím, co s tím, a navíc tady to mám prasklý, takže to svítí jakoby do oranže. A ne do zelené, jak by to mělo svítit. Tak vůbec nevím, co s tím. Budu muset asi sehnat tady ten kus novej. Shiny jak blázen, ale. Teďko si vyměníme vlastně, nebo opravíme, ne vyměníme, ale opravíme tadyhle z toho loketku, která vlastně nedrží svoji pozici a padá prostě, jo, takže tady je takováhle záslepka, to už jsem vyndal teda. A existují na to takovýhle vlastně sady opravný, to si půjdu tady. Takže takovýhle opravný sady, takže to jdem vyzkoušet a snad to bude fungovat, mělo by. Pustil jsem se Eminema a dáme se zase do práce, protože máme další den. A teďko se pustíme vlastně do čištění tadyhle z té zadní části. Nebudu teda čistit sedačky, protože je zima, nestačilo by mi to vyschnout, jinak předek už je jakž takž hotovej. Všechno vlastně už můžu ukázat? Asi, no nemůžu, tam nedošáhnu. Takže vlastně předek svítí už. Tady je jakoby to osvícení těch nastavení toho, no, topení, nebo jak to prostě, jo, víte, co myslím. Dálničku tam nalepíme a ježiš, se si zhasnul. Takže pustíme se tady vlastně do té zadní části a pokud byste náhodou někdo věděl, jak se zbavit pokovení oken, nemyslím tím, že by jsme je třeba vysklili, jo, ale jestli to jde nějak sundat, to pokovení, protože to je neskutečně hnusný, mně se to úplně nelíbí, jak je to zrcadlový. A chtěl bych prostě černý folie na to, prostě jako jsem to měl de facto skoro na každém autě, takže protože když by se tam jako dala folie, tak vlastně to zůstane zrcadlový a je to úplně k ničemu, že jo, takže to bych chtěl ještě nějak vyřešit potom, při nejhorším se budu muset sehnat okna a přesklít to, no, což bych dělal úplně nerad, jako no. Je tu teda update ještě na Golfa, co se mi podařilo sehnat. Já už nevím, jestli jsem to říkal nebo ne. Podařilo se mi sehnat ještě vlastně lavici druhou, takovouhle. Je tady teda trošku trhlá, ale pro moje účely dobrý, když tak se vymění jenom ten spodní díl, který tam je jako je propálený, nebo se to prostě nějak udělá. Mám tady další řidičovou sedačku, tady to je v lepším stavu, než je tamta moje. Tady je teda taky poškozená, ale furt lepší než ta moje a nechám asi z toho vzít tadyhle z té strany, z té druhé sedačky látku, aby to přešlo na tu druhou. Snad to půjde, doufám, když tak se to veme tamhle z té zadní nějaký, protože tady ta látka prostě nejde, tadyhle z ten vzor, nejde nikde objednat ani sehnat, co jsem se ptal. Takže to, jo, a vlastně ještě další věc, tohle ne, ale tohle, mám obě dvě nepoškozený lampy. Když tady koukám, že je trošku poškozená. Ale to je, doufám, že není ruplá. No fakt je ruplá. Tak to nevím, jak se mi tady podařilo teda. Protože byly obě dvě v pohodě. Ale není to, nebo počkat, jestli to není tady ta. Ne. Jo, tady ta je taky trošku to, no. A tak prostě tady ta byla, když jsem to kupoval, nevím, co jsem tady jako dělal s tím teda. Je jakoby škubla, ale to půjde prostě, nebude to vidět, tady koukám, když se to rozleští. Takže to potom si uděláme a to byl jenom takový update na to, co tady mám ještě na Golf a co se mi podařilo sehnat. Myslím, že jsem to neříkal, že jsem vám to neukazoval. No a máme tady konec videa, protože teďko jsem to stříhal, nebo včera jsem to stříhal a bylo to už jako nad 15 minut, takže
To si myslím, že už by vás potom nebavilo, takhle dlouhý, takže to rozdělíme do víc částí. Ukážeme si v dalším díle volant, jak se mění. Potom tady asi budeme čistit ještě převodovku do golfa, která se tam dneska večer bude dávat. No je tady toho plno, co budeme prostě dělat, potom si vlastně teďko jdu sundávat zrcátka, musí se sundat tapec, tak to všechno si ukážeme potom a to vás bude čekat vlastně příští týden nejspíš. Takže mějte se hezky, doufám, že vás to všechno baví. Trošku asi si myslím, že nečekaná volba auta podle toho, co jsem včera koukal, když jsem nahodil to video předchozí, to Pimp My Ride, tak si myslím, pár lidí to teda odhadlo, některý ne. A o to víc mě to těší, že to moc lidí nečekalo, protože si myslím, že to bude takový celý překvápko, co se s tím vymyslí vlastně kola. Ty nejspíš zůstanou, takže uvidíme. Myslím si, že by to vypadalo na tom hezky, takže opravdu je asi na co se těší. To samý golf, ten taky prostě, jak se bude nejspíš řezat do střechy trošku, tak uvidíme, co to bude a jak se nám to podaří. Takže mějte se hezky. Ahoj, těší se na nás příště a doufám, že to nazdílíte mezi svoje kamarády, ať mám nějaký takovej prostě jako motor, proč to dělat dál. Nejenom, že mě to baví, ale hlavně, že chci vidět, že to baví vás. Takže mějte se hezky, díky a ahoj.